Takže já vás vítám v dalším videu a dneska tady máme další video, který bude se speciálnějším hostem. Je to tady paní Tess. Pozdrav. Jus. Škoda. Která byla tak hodná a chudinka mě usrpovávala tak x měsíců v kuse, že mi pomůže jako dostat se zpátky do svého dění, jelikož jsem zameškala jako extrémně moc aktualizací a věcí. Tak chudinka mi jako s tím chtěla pomoct a já jsem jí vždycky napsala I'm sorry, no time. Potom to bylo zase, že nemám čas, potom se na to zapomněla, takže já divím se, že slečna to jako vydržela, každopádně děkuju. Teď to znělo, jako, že jsem tě otravovala. Ne, to naopak, já jsem naopak byla jako zaskočená, že ses na mě nevykašlala, jako víš, že se jako i přesto frutila. No, já jsem věděla, že to bude zátebe. Každopádně Tess má taky YouTube kanál, který má se svojí kamarádkou, Ksimi myslím, ne? Mhm. Takže vám hodím do popisku její kanál, určitě se tam běžte podívat. A my se na to vrhneme. Já už jsem tady udělala nějaký quest s kozama, který vlastně vůbec nevíme, o čem je, ale dostali jsme se do vánoční vesničky, tak co se tady děje v té vánoční vesničce? Letos je vánoční vesnička remakenutá. Já nevím, jestli si pamatuješ přibližně, jak vypadala těch pár let, co tady konc byla, ale je nově udělaná. Když se podíváš, tak už tady nahoře to vypadá trochu jinak. Každopádně skluzovku zanechali, takže pojď dolů. Jú. Vidím, ty krystalky jsou, nebo ty ledy jsou takový nejlepší grafiku. Já nevím, jestli máš zapnutý zvuky, ale oni upravili to, že když běžíš po tom ledě, tak jdou slyšet jakoby ty zvuky těch kopyt nebo i po sněhu to jde slyšet. Jo a jo, máš pravdu. Upravili. No a... Mám tady miliardu questů. No, to budeš mít. Jsou tady dva závody. Pak když tak klidně můžeš zajet, už mám hotové. A tady máme ten, jak se tomu nedává, vánoční stromeček. To je místo adventního kalendáře, to bylo i minulý rok. Mm-hmm. No, tak si tady každý den vždycky můžeš vyzvednout dáreček s tím, že si to můžeš vždycky otevírat i zpětně. 150 XPček, let's go. Jo, to, dává to kraviny občas. Oh my god. Myslíš, že tam budou starcoiny? Byly minulý rok starcoiny? Jo, minulý rok bylo 300 starcoins na 25. To bude přišlo na 300 starcoins? Jsi mě nezadala loni? Určitě ne. Tak hlavně, že mám mlíko a čajíček. Já mám Coca-Cola, to je dobrý. Tak pojď. Tak dobrý. Já jsem viděla na Instagramu, že je tučňáček. Já toho tučňáčka potřebuju. Tady? V tomhle tom obchůdku je nový setíček pro letošní nový setíček. Jo, setíček. Okay. Já mluvím jak nadebila. Setíček. Ne, jako nic proti, jo, ale tak si to, že mluvím jak nadebila. I see. To červený není špatný, ale... Já něco nakoupenýho mám, no, něco malýho. Ale já ty setíky nějak nenosím, já furt nosím jedno, to sami mě to nějak nebaví. Vždycky to postavičku převlíkat. No tak. Já jsem na to ujedla. Co to tady toto? Co to je za pejska? To je roztomilý. Co dá koupit? Cože? To je před loni. Aha. Se dali tady chytat takový kozy a když si to fakt jako vygrandila, to nemám ani já reálně, a že já jsem na sesku v tu dobu grandila 24/7, aha, tak si mohla získat psa a kočku, ale oni se dají teď zpětně koupit. Pojď, let's go. Hele, tady jsou mazlíčci, tady se dají koupit mazlíčci k těm koním a zároveň i ze zpětných let, možná tam budeš mít i králíčko jako jo bílýho, ten se dal loni získat. Ježiši, mám ho tam. Ježiši, kde je ten králík? Tady. Já nevím, jestli tam máš i toho tučňáka, tak nemyslím toho hnědo černého, ale takového šedivého ještě tučňáka. Tak to nemám. Aha, tak ten asi se nedá koupit. Ten byl taky minulý rok získání za Varmvisha, já ho mám. To se ukážu. Fuj, ta koza je očka. To pejsek! Ta kočka, ne, pejsek, ne. Koza se dostávala loni jako ten, jako na poslední den v kalendáři, ta koza, ta Juluska. Aha. A je to strašně ujetý, ten pet. Proč? Ale jakože, seriózně, to tam tancuje, ty vole, to je jak když jde... Co to písklo? Jo, to byl ten tuč. Já máš zaplý zvuky? Mám. On píská. Já vím, já to slyším. Už ho mám. to je roztomilý. O můj bože. Ok, tak já si nechám svého králíčka z narozenin a pak si vezmu taky tučňáka. Jo, on se klouže. Ježiš, to je roztomilý. Jedem. Bože, tak tohle jsem potřebovala. Tak, a ještě se mi líbí ta sova, tu sovu si vezmu taky.
To je ten tučňák, ty slova jsou k těm koním novým, to je letos nový, no. A králička chci taky, tak. Protože jsem utratila 1000 starcoins jen tak, že ahoj. To kolik máš starcoins? Teďka mám 7000, před chvíli 8. No tak to je dobrý, jsi na tom. Jo, to chodí, ježiš, to je rozstavený, proč mi někdo píše, teď se tady raduju z těch. Z, já to nejsem. Ježiš, to je skvělý. Dobrý, necháme tučňáčka. Počkej, ještě, ještě tady. Viděla jsi minulý rok koně magického, co vyšel? Ano, čo? Je tady tenhle ten. Ježiš, tohle jsem strašně litovala, že jsem si ho nekoupila, protože se mi hrozně líbí. Takže tohle, já ho mám a ten půjdu. Je pěkný. Ten mám, toho mám. Já teda jako kromě tady toho hajzla, mám tam ty oba. Teď to je taky pěkný. Tenhle ten, tyhle jsou ty nový, že? Jo, to jsou nový Arabové. Snow Dancer a Shadow Shield. V té nemagické vypadají fakt hezky. Jsem koukala na videjko, no. Mně se u tady toho černýho, kterýho seš, líbí, že on v nemagický má modrý oči. Ježíš, to ano. Mně se akrát jsem... nelíbí to zlatý u těch očí, no. Když je no právě proto, ale já teda nevím, jestli to víš, ale za prvý, když si kupeš koně magický, tak se u něj můžeš podívat na magickou i nemagickou verzi. A můžeš si koně přejmenovat, přejmenovat, jasně, přetransformovat, kdy chceš na tu magickou i nemagickou. Mm-hmm. Už se ti to nemění automaticky. Ne, tohle mě moc nezaujalo, ale tohle si asi pořídím, no, jenom musím vymyslet jméno, ale to mě fakt mrzelo, že jsem ho neměla, takže do tohohle potom půjdu. Ok, ještě něco tak úžasného tady je. Ve vesničce, jo, pojď sem, nebo takhle, naklikni do Global Storeu. Aha. Jsou tam dvě uzdečky s s rohem. Můžeš mít jednorožce, ale nevím, myslím si, že na tohle koně to zrovna nejde. Nevidím to, no, zrovna. Nevadí, ale dobrý vidět. Úplně hustý. Ty máš led? Led? Tady máš tučňáky. Oh my bože. Nadar! Jak vidíš tady toho s těma černýma zádama? Ten se dostával loni a tady ten s tou černou hlavičkou, tak ten toho může získat letos za Varmvishe u té kozy velký. Tak jo. Já si dost taky prduč nějaká, počkej. Tady je ta, tady je skříň. Když by si chtěla něco vzít, tak je tady skříň. A ty Varmvishe se vyměňou kde? Tady u té kozy nahoře, tady dříve býval tady Santa, ale teď je v Jorviku. Myslím, v Jorvik se ty má. Netýká se nějak ta koza jako Švédska a jejich Vánoc? Jako, hele, já už mám na ty... Ty mašle jsou hezký, já mám na ty mašle, to je fajn. No. Já si teď nejsem úplně jistá, ale myslím si, že jo. A ona to je tradice ve více rozemích, jako tady ty slaměný kozy, co jsem se dozvěděla. Okay. Před pár lety ty kozy vypadaly trochu jinak, protože neměly jakoby remake. Tak, no a tady je to asi všechno, pokud se nepletu. Tak, a já jsem se koukala, nebo já jsem si schválně jako připravila normálně to, aspoň teda podle videí, co jsem koukala, tak ty si naposledy zkoumala Marvary koně. A to byla ta první várka a oni od té doby přidali vlastně druhou várku a já nevím, jestli jsi viděla. Aha. Nevím. Tak jdeme do Golden Hills. Dobře, dobře, tak jo. Jako, abych se přiznala, tak já ani nevím, kde jsem skončila s příběhovými questama, jo. Ale myslím si, že třeba tak 2,5 roku jsem žádný nedělala, jo. Takže někdy bych asi se na ně měla podívat, protože jim že říkali, že byly docela dobrý jedny. A já, že jo, jo, tak já se na to pak někdy mrknu. Já nevím, co ty si dělala, ale naposledy. Určitě to bylo něco natočeného, protože já jsem příběhovky nikdy nejela bez točení, no. Podle mě to bylo, když tam byl ten fight s tím mutantem, jak byl... S tou Elizabeth, myslíš? Asi, ne, to si točila, jak si zachraňovala, když jste zachraňovali tu Alex, to si točila, jak Elizabeth udělala... Tam umřela Elizabeth vlastně. Ano. No, tak to jsou moje poslední příběhy, které jsem dělala, podle mě. Dobrý, tak já ti to nebudu dospelerovat. Dobře. Já mám, jako, já to se vlastně hotový. Celou dobu se ještě nedoléčil Fripp. Vlastně mi tam furt leží. Jo, tak ten už je byl, tak to už jako, tak to je dobrý, no. Tak to máš co dělat, protože Fripp už má remake. Aha, tak to jo. Jo, byly třeba předané nějaký nový Marvaríce. Vím, že naposledy jsi tu byla, tak tady byl ten bílej, tenhle ten, který jsi skupovala, a tu ty dva.
Já se přiznám, že jako Marvary u mě byl strašně velký přešlap, jo, mně se ten kůň potom hrozně nelíbil, takže jo, na to asi už nikdy jezdit nebudu, no. Ten kůň mě nějak nenatchnul. To jsme dvě, já mám tři a toho lituju. To chápu, já mám dva a lituju toho taky. Počkej, cože máš, kde jsi zabrala to druhýho? Já nevím, já mám pocit, že jsme jako s kamarádkou jednou měli fajný večer a prostě jsme se došli koupit, jo. Okay, ale nepamatuju si to. Moment. Protože já mám tady toho flekáče, tohodle, a pak mám toho hnědýho, myslím. A jo, ty máš fakt dva? No. A koukám, že toho Heydruna máš z loňského roku, tu kozu. To jsi skoupovala, to máš. To jo? To byl tvůj poslední koupený kůň, údajně. Jo, asi jo. Jo, když dáš inspekt, tak oni se ti většinou řadí podle toho, jak si je kupuješ. Tady toho mám právě taky, a to je asi jako jediný, který se mi trochu líbí, ale jako Marvar je takový, že ne. Přesně, no. Dobrý, tak. Já jsem potom dělala, že to video, kde mám jakoby souhrn všech těch koní, co jako vlastním, ale když jsem se je kupovala, tak to nevím, no. Jo, no a jo, ale oni vlastně potom s druhou várkou přidali ty tvoje Marvary uzdečky a je tam i ta modrá, co se ti tak strašně líbila. Aha, good to know. Já ji tady uvidím, dobře. Takže je ta tady a ta se dá nasadit i na jiný koně, než je Marvary. Myslím, že ještě na arábky jde. I see. To je přesně taková to EU. Tak až potom najdu koníka, na který to sedne, tak vím, že se to můžu pořídit. Yep. Dobrý, no tak tady to nic. Tak bychom se mohli podívat na koně, který se podobají těmto, na kterým jedem. Takže pojedeme nejdřív do... Víš co, pojedeme do Redwood Point. Tam 100% se ti totiž jeden kuň hodně zalíbí. Kde je Redwood... jak jsi to říkala? Redwood Point se to normálně jmenuje. Kde to je? Jo, I see. No já to nevidím, počkej. Tady. A mě, že dělám chytrou, ty vole. Takže, aha. Jako Wildwood jsem taky nedodělala, no. Tady mám questíky a na ty jsem se chtěla vrhnout. Já poslední, co jsem dělala jako mimo video, tak byl quest, který je v South Sioux Peninsule, jak je tam ten... To majou? Jo, myslím, že jo. S tím divokým koníkem. Tak to jsem nedodělala, ale mám to rozdělaný, no. To mám taky. To už mám hotový, jenom jde na druhém účtě. No a tady ten modrej, ten se ti bude určitě líbit, tady ten. Já jsem na ně koukala právě, když jsem tady byla ve White Boots a já jsem si potom přemýšlela, kterýho si koupím, no. A pak přišly ty narozeniny jejich a dostala se vlastně Wild takhle od nich. Chceš něco ukázat, já myslím, že to je věc, o který neví... Ty víš, že tyhle koně umí udělat tohle, že jo? Že si umí lehnout, no, to vím. No, a víš, co ty koně ještě umí? Co? Počkej. Zvedni se, koně. Mazlo, ti to trvá. Vedni se! Tak, počkej. Moment. To jak děláš? Můj jenom leží. Halo? Zvedej se. Já jsem koukala totiž, jak jste byli na ty narozeniny, tak vy jste tam zkouvali s Adou. A já že, tak moment, oni neví o tom, oni mají ještě jeden krok. To mají všichni tady ti valdi. My běž v kroku a je to jak u Islandu. Drž shift a zmáčkni Včko. Ježiš, to je hustý. To je super. What the fuck, to jsem vůbec nevěděla. Jo, to mají všichni tyhle ti vajody. Mně se právě líbí, jak Sasko takhle přidává teďkon ty animace těch koní, že je to takový živnější, hezčí. Jo, tyhle ty koně jsou hodně, se jim hodně povedly. Hlavně tady z toho narození, já jsem se od něj oblíbila, protože má fialový očička. Mně se celkově líbí, no, mně se hrozně líbí ty znaky, který on má na tom čumáčku. Já, no to jsou ty znaky Soul Rider, jestli jsi všimla. Yes. No, tak tady máš pár tady těch potvůrek. Ježiš, tohle je hustý, jak se tady můžeš vybrat tu vodu z toho. Jo. Takže tady máš takový výběr a pak je pokračování ještě ve Veledale. Ještě jich je tam pár. No je kámen, zrada. Sami dělej, to jsem narvala. Ne! Až já mám vždycky štěstí, když to někdo narve, tak já se raději se na v tu chvíli vždycky podívám. A je krása. Jsem spíš přemýšlela jakože, právě místo toho, abych se klikla na ten port, tak jsem si lehla s tím koněm, jo? Ale to je vedlejší. Potřebuji názor tady zkušené sesařky.
Nejspíš ne. A já nevím, jestli spíš jako ty questy, že je lepší to streamovat, anebo prostě jako je natočit. Víš, že ty questy starý, už přeci ty lidi jakoby znají, tak jestli to není potom nudný, že natočit video o questu, který už jako dělali, tak nějak, víš? Já třeba tvoje videa v tomhle jako sleduju ráda, protože mě nejde o to, že děláš ty questy, ale mě baví poslouchat to, já ráda poslouchám takhle videa od nějakých lidí. Mm-hmm. Ale já jsem třeba jako člověk, co v poslední době si ujíždí na streamování aktualizací. Já většinou času streamuju teďko. Mm-hmm. A když už, tak podle mě je lepší možná, podle mě, zkusit to streamovat, protože si s těma lidma i popovídáš, lidi ti tam můžou pomoct živě, když bys nevěděla s něčím rady. Mm-hmm. Takže já jsem jako v tomhle tom, já to mám prostě radši, no, jako to streamování. Já na tom ujíždím víc než na těch videích. Právě taky, jako když jsem měla takový fáze, tak jsem spíš začala streamovat a kvůli tomu jako popadlo potom to točení. Protože spíš jsem něco zastreamovala než to, pak popadlo i to streamování. Takže, nebo jediný co, tak zkusit se zeptat třeba, ty máš Instagram, tak se zkusit zeptat na Instagramu třeba jako lidi, víš? Uh-huh. A myslím, že jsem se tam jednou ptala, no, že to bylo dost takový jako půl na půl. A vždycky, když se rozhodnu, tak mě to opustí, jako tam Muzano. Víš, tam tak. Je taky hezký. A mě je taky hrozně hravý animace, mi se to strašně líbí. Jo. Jo, oni jsou hezký, jako já mám ty zelený oči. Říkám všechny, takže... Teď to je nějak nenatchnu. A potom to je taková tvoje barvička, tohle. Že, ale já jak prostě těch koní už tyhle tý barvy mám hodně, tak potom mě to už tak jako omrzelo, se... no. Já jsem se tady toho teď nedávno kupovala a mně se u něj líbí ty zelený očička. To ano. To on má úplně krásně, ale krásně zelený oči. A ten tmavě modrej, jak se ti líbil, tak ten má úplně krásně zářivě modrý oči. To já jako na tom ujíždím. A jeden je ještě ve Fort Pintě, že víš, jak Star Stable vydal ten seriál Mistfall? To vůbec netuším. No, tak Star Stable vydal takový minifilm Mistfall, kde se právě objevuje jeden z těch koní a je tam, jmenuje se Embermane, takový ohnivoučkej trošičku, a taky patří mezi ty buildy. Mm-hmm. Tak se na ní můžeme podívat ve Fort Pintě, on bývával i v aplikaci dřív, jako on je tam i doteď. Mm-hmm. Ale nějak se to tam zkomplikovalo, že on měl být nejdřív jakoby ve hře a pak měl být jenom v aplikaci a nakonec ho nechali i ve hře, takže... Tak jo. A to je vlastně jediný kůň, protože jestli jsi všimla té hřívy, co mám já na tomhle koni, mm-hmm. tak tahle hříva na normální wildy dát nejde. To je totiž tajíc tu hřívu, protože jakoby to číro můžou mít všichni ti wildy, ale nemůžou to mít s tím normálním ocasem. Je takhle. A to může mít jenom tady ten narozeninovej a tady ten Embermane, který se takhle dosla i prodává. What the fuck, taková zářivá hříbička, tyjo. Jo, a ona, protože ona potom v tom seriálu představuje, že ona mu jakoby splane ta hříba, že má jakoby ohnivou tu. Okay. A má oranžový oči. Mě spíš připomíná jako starší Starshine. Víš, že ty měli tak... takhle tu... Jo, no. Měli takový výrazný... Hřívy, přesně takhle postavený. No, a když už jsme tady. Jo, tak to... nedávno nám vydali remake tady těch malých prdíků. Islandi. To jsem měla strašně ráda jednoho starého toho. Dej mi chviličku, jo, hned jsem zpátky.